V začátku jsme se rozjížděli trošku pomalu, nejdřív jsme se prali s narazovačem asi o rychlostí, byla pomalejší samozřejmě, takže v začátku jsme se trošku přečvihávali, ale nakonec kolem třetí směny už jsme byli na něm a už jsme dávali tvrdý kontakty pravidelně. Obrana byla v podstatě bezchybná, kluci tam zahráli během zápasu dva doubly na dvojce na spojce a všechno, co vlastně šlo do pole, jsme bez problému zahráli a vypadalo to dobře. Tak s tímhle týmem se potkáváme docela často, hrajeme proti ním pravidelně na mistrovstvích Evropy, kluci u nich hráli v Izraeli, takže je známe relativně dobře. Já se tady teda mistrovství celkově trošku peru s těma startama a konečně teďkon už jsem to očpuntoval a už tam něco padlo taky, takže mám radost. V prvním startě jsem dostal nakaučovanou sebeobětovací ulejvku, kterou jsem složil a nakonec jsem byl safe i na první metě. A v druhém startu jsem se snažil stáhnout dva body ze dvojky, ze trojky a dopadlo to dobře. A v posledním startu jsem bohužel byl luftout, ale naštěstí jsme to potom v obraně zavřeli úspěšně.